A jsi rychlová začka? No, nejsem. Na, na, na. Mm -mm. Kolik dáš za hodinu? Ale to já nevím. Tak za pět minut mouchu nebo prostě to, to za 8. Za Jakdy? Za, za pět minut moucha to vychází do No Ale jak která, že jo, taky. <laughs> Rozumím, chápu. <laughs> no a... Jako třeba ale rockerky nevážu. Rokerky a splávky ne. To je prostě pro mě už jenom je ta ne. Já nechci. Já nechci a to. Takitáš je? chytám. Na no kdo tě ráda. Je no je chytám. Tak já ti musím nějakou rocker. A, dát, a, a prostě vždycky ty prostě někomu řeknu někde, že, že jako nerada rám, ale tuto teda jo. <laughs> protože to tak fakt nerada vážu. A nebo Michal Šlapákovic. jako ten tomu si řeknu občas v rokerky a dáme rokerky, takže mám pak rockerky. Super. No a, a když uh, už teda vážeš, uh, často se mě lidi ptají, kolik vážeš, nebo kolik lidí vážou od druhu Zorby. a velikosti. Mm -hmm. Kolik? Tak to mě právě nebaví, no. To je právě ono, to je to zapeklitý. Takže tu sérku že jako uděláš jednu mušku. Mě to mušku baví a... jedna moucha, mě baví třikrát stejná. A takže, pak už tak to chci měnit. Takže tvoje série uh -huh. je tři. Jo? Uh -huh. Uh -huh. No protože teďka v poslední době jsem se na to začal ptát a uh, osciluje to mezi, myslím nejméně někdo říkal pět, někdo mě říkal, já dělám třeba šest. Uh -huh. Teďka, mě, a dělám nejmín, no. Os... no to děláš úplně nekompromisně. No? A nejvíc dělá od velikosti druhu a kuličky, uh, Mladý Fojta a ten mě říkal, že jich dělá, myslím, tři nebo pět a nebo pětadvacet. A jo, ale jako je pravda, že když vím, že ta moucha funguje. je účinná a to, tak si jich musím navázat víc, tak to jako dám navíc, hmm. jo. Ale jako by tak, aby mě to bavilo, jo. abych vázala, tak mě Rozum. baví jenom ty tři. Jo. A pak už, už musím změnit vzor. Jasně. A pak se k ní třeba zase vrátit. Jo. Jo, ale musím to tam trošku Počuješ pozměnit. Potřebuješ se rozptýlit. Jako... No, nevím, prostě nebaví mě to vázat jedno a to samý dokola. A uh, považuješ se prostě za uh, vazačku nebo prostě muškařku, která je taková jako, co se týká těch mužů, konzervativní, to znamená, máš pořád stejný vzory, anebo invence, vymýšlíš nové vzory? Já jako spíš ty starší vzory, co jakoby jsou, ale když vidím mochu, která se mi líbí, což jako mám pár takových jako z minulého roku a ještě jako třeba ji někde dostanu. A já ani nevím třeba k té poslední, kde jsem přišla, jo. Mm -hmm. ale se mi fakt, když se mi ta moucha fakt líbí, jakože mě se musí líbit, tak ji zkusím a když vidím, že funguje, tak si ji navážu. Jo. Jo, prostě takový jako já nevím, starý i nový. Jo. Sorry. Takže doplňuješ prostě no, krabičku. No, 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 Kolik nosíš ve vestě krabiček? Dvě. Fakt jenom dvě. No, ale těžký. Ta jedna je těžká, ta by tě zabila. Kokoule velký. Jako, je. no ne, jako prostě je to tak narvaný, ta krabička. Ta takže, s týma nymfama, že... takže dvě CFK nebo já nevím, takový ty mm, s prostředním mm, listem. ale jinak mám krabiček hromadu a nějak tak některý mouchy jako už vůbec jako nějak tak nechytám, jenom takže je přenáším. No, já právě mm. taky, jako jsem právě si říkal, že letos, už jsem udělal teda nějaký výřad, jo, mm. a musím konečně jako to rozprodat. Teď mě říkalo pár kamošů, dej to na Facebook, tam se to mm. prodá okamžitě. Jo, protože nějaký mám chytaný, nějaký mám nechytaný, ale vím, že už na ně chytat nikdy nebudu. To je právě ono, no. A mám fakt jako normálně zelinářskou nebo řeznickou přepravku plnou těch krabiček, které už vím, že nikdy jako nepůjdou do vody. Se musím odhodlat to prodat. Jako mm. no. Takže to máme vázání. Máš nějaký oblíbený materiál? Oblíbený materiál? No. Já třeba mám oblíbený materiál CDC, protože já vážu jo, pořád ty rockerky. CDC jako je asi dobrý, <laughs> ale mm, tak já asi, Nevybíráš s, si. Asi spíš jenom tu nit. <laughs> A nit, nit je, máš teda jako jakou nit? Protože jsou jako různý nítě, jo? No, mám od toho gralu, ale teď mi poslal Franta Hanák taky jinou a je taky dobrá. Je jakoby elastická, že jsem jim vždycky nechtěla. A já, já mi povím, že to je ale dobrá. Jako mi to bude prdat, ty Ne, ne, nepraská, ale neřeknu ti přesně, co to je, protože to nevím. <laughs> no, jo. je pravda, že já, já je, jako exkluzivní vaza, že no, jako Taky jo. Tak jako, že... hele, materiály mě asi tak nějak jedno. Nevybíráš to. Mm. No, a když jedeš na závody, tak uh, taháš sebou vázání? Ne. Ne. To jsme dělávali kdysi, no. To se dělalo vždycky, mm. že se večer sedlo, že vázalo jo, se, jo, prostě jo. popilo se. Jo, Potom byli vzory se, šíleny. pak přišli kluci, už nevím ani, který to byli, nějaký nám přišli tenkrát na pokoj do chatky, teda do chatky to bylo. A já měla také to světlo a vázala jsem. A teď toho, veselý z toho. Zospody, já ti ale nevím, kdo to byl, ty bláhuš. Jsi to byl Sokolováci, jo, To už neřeknu, to už nevím. Aha, sranda, že jo, a vysmátý a takhle vzali pantofly, hodili a to moje světlo mi takhle rozseklo hlavu. <laughs> jako takhle nad nosem.